Problémy s bydlením má v dnešní době mnoho lidí. Pro rodiny s dětmi v Lounském okrese funguje projekt Housing First, financovaný z evropských peněz. Realizuje ho spolek Vavřinec. Co bylo podnětem ke vzniku projektu, se dozvíme od jeho koordinátorky Hany Gregorové. Podnětem k sepsání projektu Housing First byla naše zkušenost s bytovou nouzí v Lounském okrese. Mnohdy se naši klienti potýkali s nemožností zaplatit kauci a v rámci projektu nám bylo umožněno z garančního fondu jim tuto možnost poskytnout. Cílem projektu je, aby ty rodiny měly nové bydlení, aby měly to zázemí a aby byla splněna ta základní lidská podmínka, což je bydlení, což je prostě bydlet. Není to jenom o bydlení. Tam možná i dobrý říct, že s těma klientama prostě, když se jako nastěhou do toho bydlení, tak potom s nima řešíme třeba doprovody k lékařům, protože většina těch našich klientů nemá ani obvodního lékaře, natož zubaře nebo třeba gynekologa ty klientky. Takže je potřeba potom tohle s nima všechno zmapovat a můžeme tam doprovodit a můžeme s nima potom tady to potom řešit. A co na to účastníci projektu? Cítíme se strašně hodně v pohodě a lépe. Hlavně děti. A přítel. Přítel si našel právě teď zaměstnání v nemocnici. Jak paní Nataša získala nové bydlení? My jsme bydleli prostě na jedné ubytovně, kde byly štěnice a štváby. Scháněli jsme všude bydlení. Kamarád bydlel, nastěhoval se teď do azylového domu do Vavřince v Žadci. Ten nám zavolal a říká, hele, dej si žádost sem do azylového domu, oni ti pomůžou všem všude. Lamborghini, Ferrari. Já bych tady chtěla zůstat kvůli škole a kvůli kamarádům. Pokrok je znát i jinde. U většiny těch klientů je vidět změna v jejich chování. Největší rozdíl vidím u jedné z našich prvních klientek, která když k nám přišla, tak nebyla vůbec komunikativní, byla uzavřená, taková strašně smutná a dneska prostě přijde, je veselá. Vavřinci se podařilo ubytovat už 19 rodin. Z toho 5 rodin na svou žádost projekt ukončilo a se zbylými 14 rodinami projekt dále pokračuje. Podporuje ho v tom operační program Zaměstnanost a město Žatec.